vstupem České republiky do Evropské unie se otevřela řada možností. Jednu z nich představují evropské dotace. Z příspěvků Evropské unie byla v minulých letech realizována řada církevních projektů. Ty pomohly rozvoji regionům a místním komunitám. Investovalo se do oprav kulturních památek. Inovovaly se sociální služby, obnovovaly se lesní cesty nebo se zakládaly nové sociální podniky. Na semináři uslyšíte o tom, jaké nové dotační možnosti vás čekají po roce 2020. Uslyšíte, že velmi důležité je spolupracovat s městy, kraji a takzvanými místními akčními skupinami. Masky, to jsme vlastně společně my, to partnerství, které vám pomůže, nemusíte se bát, přijďte a spolu to zvládneme. Těšíme se na vás. Budeme rádi za vaše dotazy a budeme řešit konkrétní případy z vaší farnosti. Přijďte.